A ráno se stálo, že nebude takový horko. Spíš, že bude pršet. No. A ono... Bylo dost, no, ráno. Ne, ale že bylo pod mrakem. A my sušíme. No, vysušíte to, co vysušíte, to vysušíte. To jednu kopici. No, ale ještě od toho odjedem, jo. Musí to uskrout samo. Pojďme dát na to plachtu. Na to plachtu, no to zase tak velkou plachtu nemáme. A vidí, oni jde, kde je. To teďko, moje řečky mají kvůli taky, jo, a jedna přišla a říkala, že představujte si, co by ta moje kvůli udělala. Nepřišla její stavu. A když jí viděl veterinář, tak řekne, je tlusta, že musí to služit. A říkala, a já se to tam dělala. Říkala, dobrý! No, na dvě. Ostatní království nezní tak málo smích, není neveselo, není truchlivo, kdyby se komnatá. Thank you.
položila nohu a prostě. Ona má pod tím dlouhý kalhoty, má no, takový to, takhle no, ty je... spodky, náš ke kotníku. No to musíme. Že... To padalo v té višnici. Taková se svým koněm k její ukázce. No, někdy. No jo. Thank you.
jsem dala, oni mají většinou. Tak ještě to má svůj malý. No, tohle tam bylo kočem. Tak tam stavili, to je pasice, nevím, co to bylo za pohádku. Co vás tam hrál. Ducha. Víme, co s těma kopratinama. Viděli jste závěr jízdy paní Lucie Krahusové Řebejkové, členky občanského sdružení Dámy sedle s koněm Artuš. Vážení diváci, myslím si, že tato ukázka se nevidí každý den. Myslím si, že byla velice pěkná. Tak holka viděli si jsme, jak dámy jezdili v minulých století na koní. A je dobře, že u nás se s touto disciplínou někdo i nadále obírá. Protože koně slouží nejen vysokým sportovním konům, ale slouží i pro volný čas. A toto je třeba zrovna věc, která ve volném čase se dá snadno provozovat. Takže ještě oběma dámám znova srdečně děkujeme. A bylo odstartováno. Ne, to máte rádi.